co se stane, ze zprávy mě dané. Gizborne, Gizborne, mlč, leda je to odporné. Pro ty lesní lumpy, co řekli se mé pumpy. Moje malá družina sledovala Robina, teda jeho družinu, až na lesní mítinu. Prý viděli spoustu židlí, tak si myslím, že tam bydlí. Můžem na ně vyrazit, konečně je porazit. Ty myslíš? No to je k smíchu, ty můj milý Gizborníku. Zničme to místo hříchu, ať je to jak chce odporné. Vem si celou družinu a vypálte tu mítinu. Vem si chrabré muže, ne ty líné kůže. Jak říkáš, můj pane, tak se také stane. Vezmu si ty borce z lesa u Žáholce. Už jdu. Mezitím v lese v Červůckém. Robine, Robine, není to tak nevinné, jak to vypadalo. Tak mluv, co se stalo? Jak jsme hráli na schovku, s Gizbornem a jeho bandou, jeden z našich zastovků rozradil jim, kde nás najdou. Naštěstí pak zavři, zmátili ho bratři, vykloukli z něj duši, teď mi to fakt sluší. A co z toho plyne, taku? Nepodlehnou tomu tlaku, na chvíli se ukrýti v lese, ba i na síti. Když nás Gizborne nevidí, může mít i stovku lidí. Bude stejně nahraný, no a my zas schovaný. OKI, OKI, hlavně ať to všichni ví, hr na ně, už jdou. A co na to šerif s Gizbornem? Gizborne, Gizborne, tak co? Bylo to fakt odporné? Šerife, můj pane. Nech si ty keci, pane. No, když jsme se v lese kmitli, Robin s partou byl už v pytli. Ach jo. Já tě asi zaškrtím. Možná viděli z ukázky, tak šerif se chystá přepadnout Robinu v tábor v lese a my potřebujeme co nejdřív Robina a jeho partu varovat, doručit mu zprávu, že se má v lese ukrýt, aby byli připraven na útok šerifa a jeho nohsledu. Uvidíte.